máme zaváděcí jízdy. Auto zatím dobrý, ku podivu topí, ale protože jedem pomalu, až budeme jezdit rychleji, tak přestane topit. Ale nevadí, protože si myslím, že se docela zahřejem. Trať, ujedeme asi první kilometr, zatím vypadá v pohodě, takže uvidíme. Nějaké bažiny tam byly a tak dále, takže bych to viděl jako docela v klidu. Dobrá, takže koukejte se, jak jezdíme. Yeah.
Máme den po závodu, složili jsme auto z vleku a chtěl bych tomu jenom něco krátce říct, a to je asi to, že jsme si to užili, auto přežilo ve zdraví, nic nám neupadlo, nic se tam neskurvilo, nic se tam nedojebalo, prostě to drželo, takže příprava prostě byla dobrá, to mě docela těší. Chtěl bych říct, že vlastně jsme si to hodně užili, protože fakt to je pecka, bylo tam hodně rozbahněný, každý kolo bylo jako čím dál horší a víc uklouzanější, bylo tam bahno, prostě bylo to úplně super. To auto hrabe prostě furt, 1, 2, 3, 3, tam prostě to furt hrabe. Čtyřku jsme nedávali, protože to tam jakoby nešlo, protože než jsem se jakoby rozjel na nějakou rychlost, nějakou normální, tak prostě čtyřku bych tam nedal. Možná, když by bylo sucho, tak si myslím, že bychom tam v nějakém místě dali, ale i tak to bylo nebezpečné, protože to furt to auto se šmíkalo a nešlo to, kdyby prostě rozjet nějak jako plynulo, když se tam řeknu. Takže úplně super, teď jste viděli krásně to auto zvenku, jak to funguje, zeměř jste viděli pár záběrů a ještě natočíme vlastně, ještě vydáme další video a tam uvidíte celý onboard asi z jedné jízdy. Dáme a abyste viděli vlastně celou tu trať vlastně jak to, a jak to asi probíhá, jak to auto se pěkně furt něco s ním děje, což je strašně super. Jinak to auto má strašně lehkou prdel, takže to fakt furt hrabe. Kdyby byla těžší, tak by to mělo lepší trakci na zatáčce, aby to bylo rychlejší a všecko, ale tohle to my nechceme. My chceme, aby jsme se bavili a aby to auto prostě furt jezdilo nějak, aby něco se si dělalo, aby jsme furt měli nějakou tendenci si něco dělat. Takže tak, jinak vlastně dojezdme v naší skupině první tabuli a celkový čas byl takový nějaký. Vlastně neměl jsem, abych to řekl, tak ani jednu jízdu jsem neměl, ty závodní jízdy, tak jsem neměl ani jednu jakoby čistou, protože jsem tam zkoušel nějaké věci, které se nějak nepovedly v těch vlastně dvě, tři závodní jízdy. Ve dvou závodních jsem zlouhal a tu třetí jsem letěl tak nějak bokem. Letěl jsem tady nějak bokem a nechtěl jsem zrovna trefit ten nový prach, takže jsem to tak jako hodně jsem to zmínil, takže jsem ztratil nějaké třeba pár sekund, ale to vůbec nevadí. Důležité je ten pocit tady a ten je superový. Takže jo, jinak strašně moc děkujem za vaši podporu, hlavně fanoušci, protože jste stáli po trati, mezi trati, prostě všude jste stáli, mávali jste a tak, chodili jste. Ještě teďka vlastně máme jakoby druhý den po tom závodu a ten první den večer ještě, tak jste nám tam házeli do komentářů na naši stránku na ten Profikar Max Racing, tak jste házeli jste videa, házeli jste komentáře, prostě strašně nás to potěšilo a jsme nečekali tak hodně velkou zpětnou vazbu od vás, od fanoušků. Takže tím děkujeme, určitě nás sledujte dál a vymyslíme z nějaké zajímavé věci. Takže tím bych ukončil naše video se závodama, teďka co byly, a uvidíme, které závody nebo co vymyslíme zase dál. Takže smějte, sledujte nás, lajkujte to na Facebooku, lajkujte to na YouTube, sdílejte to, odběry dávejte a my se budeme těšit na další akci. Tak ahoj.